do shortu. Budeme dělat Sprite challenge. Ano, vůbec. Takže tady máme prvního, Dominik. Ahoj. Petr. Radim. On nám líkne adresu, ne? Takže začínáme. Máte to otevřené? Ne. Takže 3, 2, 1, teď! Hej, ale přestaň už. No, tak to mě nesmíš to vyplivnout, Radíme. No, nesmí... Dominik je na hlavním stativu. Don't grkej, jo? Hej, on se poblije. No, píte. Radim... Petr prohrál. Jediná naděje, nevím kolik má. Jako já jsem pomocný kameraman. To je debil. Počkej, že by to Dominik dal? Já si jdu koupit ještě jeden Sprite. No přestaň, Petře, ty jsi prostě... Já si jdu koupit ještě jeden Sprite. A co to bylo? Na ní to úplně vystříklo. Jak se boju toho Radima. Ty jsi se šťádně nekrykl. No tak to mě zajímá. Je to velmi sás, tahle situace. Konec. Takže všichni prohráli, že jo, Adame? Tak jsi škopot, vole. Jenom bych chtěl říct, že mám docela drahé boty. Tady se poblije brzo. Tak já vím, že tobě to uprdele, když si to vole nepereš po koze. No, takže to takhle dopadlo. Budeme ještě dneska dělat jedno video a budeme dělat fotbal. Každopádně doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, odběr, že jo, Petře? On nám líkne adresu, to je koko. No a takže ještě uděláme pár dva, protože si koupil Sprite. Takže čau!